Ale je to překážka, oni když to vidí, pojď mi synko, onem. Lucy to taky, ona, Lucy to teď dělá, že když víš, že prostě nedoběhne, tak se točí a protože to neběhne. Ale ve vodě to dělá, když někdo předplave, tak se točí a plave spokojně. Jo, a Darka to šlohla. Ano, musím, že to pustila.